Přátelé, já vás vítám u dnešního dílu, opět s Robertem. Ahoj, zdravím všechny. Super trenérem. Hned na začátek bychom vás chtěli poprosit, abyste dali srdíčko, aby to mělo tohle video rozsah. Díky tomu se tyhle naše informace, tyhle naše moudra dostanou mezi více lidí. A dnes jsem si pro tebe připravil takový téma. Ber to, jako kdybychom se bavili v šatně, že jo, co kdo někde čet a takhle. Tak já teď vnímám na té fitness scéně celosvětový, že spousta lidí, spousta známých osobností přiznává, že je na TRT, protože vypadají skvěle. Dennis Wolf a zrovna teď... Myslíš teda bývalí kulturisti? Bývalí kulturisti. A Larry Wheels třeba, ten není kulturista, ale taky je známá jako osoba, že jo. A posledně jsem psal článek o Jay Cutlerovi, který přiznal, že není jako proč lhát, jsem na 200 mg testosteronu týdně, takže TRT. A vypadá skvěle, mu 49 let, vypadá úžasně. A teď všichni s tím vlastně to nějak tak zveřejňujou, přiznávají. Co si o tom myslíš, že to dobrý krok, špatný? Tak já si myslím, že na jednu stranu to dobrý krok, protože samozřejmě spousta lidí se může ocitnout v jejich situaci, kdy vlastně celý život zneužívali doping a pak samozřejmě jim nic jiného nezbývá, než být na TRT, protože tím potlačujete tu vlastní produkci, jsme o tom mluvili v některých dílech. Takže všechno, co dáte zvenčí do sebe, tak potlačí tu vaši vlastní produkci a potom, když vysadíte, tak tu vlastní produkci nemáte, což je velký riziko pro vaše zdraví, protože jak extrémně vysoká hladina hormonů, tak extrémně nízká hladina hormonů je samozřejmě zdravotní riziko, to je stejný. Bez testosteronu není nic v těle, nefunguje nic, takže samozřejmě, co se týče libida, sexuální život, ale i to zdraví, co se týče cholesterolu, všech možných zdravotních markerů, pokud ten testosteron je nízko, proto tady tu terapii máme, tu možnost terapie, tak by se měla terapie aplikovat. Samozřejmě v zahraničí je ta situace jiná, jsou tam ty metody jiný než u nás, jsou tam lepší, jsou mnohem dál s tou vědou, proto i já jsem vlastně, když jsem začínal to TRT někde ve 40 letech, tak jsem to všechno konzultoval spíš se zahraničníma endokrinologama a ne tady s těma místníma a získával jsem veškeré informace a placený info, platil jsem za to velký peníze, abych se dostal k těm informacím, aby to bylo co nejlepší, co nejšetrnější pro vaše zdraví, co nejlepší výsledek, co se týče toho pocitu, toho plnohodnotního života. Takže rozhodně to na místě je o tom mluvit. Horší je, na druhá stránka věci, že spousta těch lidí mlží. Samozřejmě, že ty informace nejsou relevantní, málo kdo vám řekne pravdu, ať už o jejich minulých cyklech. Co dřív, jak o množství, to je největší mlžení. Spousta profíků je schopno tvrdit, že tu postavu udělají na 500 mg testosteronu. A druhá věc je TRTčko. TRTčko je opravdu náhradní dávka testosteronu. To znamená, že mám spoustu výsledků krve, když s klientama, protože samozřejmě ta spolupráce TRT probíhá taky, kdy posílají výsledky krve a snaží se vychytat tu optimální hladinu, pokud je najdou schůdního endokrinologa nebo urologa a jedou na vlastní pěsto TRTčko, tak mám zkušenosti, že i třeba jenom 70 mg týdně dokáže dostat i na tu horní hranici. Na tu horní hranici toho referenčního rozsahu testosteronu a stačí, to je to dostačujícího. Někdo potřebuje samozřejmě trošku víc, ale rozhodně všechno 200 a plus, není TRTčko, ale je to lehký cyklus. Takže to je třeba brát v potaz a spousta lidí, kteří říká, že jsou na TRTčku, tak můžou být třeba na 500 a taky to nelze říct, že takhle budou vypadat. Navíc oni mají nějakou... říct, co znamená vlastně to TRTčko? Pro znamená... každýho může znamenat? Ano, TRTčko pro mnohý to znamená lehký cyklus, nebo most. Lidi mostují mezi cyklama, říkají, že jsou na TRT, ale nejsou, jsou na mostu. Je to nesmysl, 250, 300 mg, 500 mg, není žádný TRTčko. TRTčko je léčba, kdy my vlastně nahradíme tu vlastní produkci a jsme v tom optimálním rozsahu zdraví a optimálním rozsahu nejmenším rizikem. Ale i tak to má rizika. I tak to má rizika, samozřejmě je třeba sledovat hustotu krve a tak dále, samozřejmě se množí červené krvinky, takže určitý riziko tam je, ale furt to riziko je menší, než kdyby jsme zůstali s tou nízkou hladinou testosteronu, si zase uvědomit, takže za prvý to zlepší kvalitu života a za druhý opravdu jsou relevantní studie o těch společností, že, který vyrábí třeba co se týče Nebida,
a tak dále, který vydali, vlastně jsou to dlouhodobé studie na těch vlastních klientech, že to zlepšuje zdraví, pokud ten testosteron byl nízko a ta léčba byla třeba. Samozřejmě zneužívání je věc druhá. Je třeba si uvědomit, TRT je léčba. Je to léčba, která má zlepší život problém, a zdraví. Za tím, ano, za účelem, že chci vypadat dobře. Tak, nebo se zlepšit vizuálně. Mm-hmm. Je to prostě léčba. A tak je třeba k tomu přistupovat. Navíc právě proto musíte i brát optimální dávku tak, abyste do sebe nemuseli dávat další věci, jako je antiestrogen a tak dále, protože to je z dlouhodobého hlediska neudržitelné. Takže vždycky ta nejlepší dávka TRT je, že si ve fyziologickém rozsahu, v referenčním rozmezí, samozřejmě ta hranice, by si můžete držet vejš v tom referenčním, což je samozřejmě výhodnější, ale je třeba sledovat krev a nepoužívat tomu nic dalšího, protože všechno je jed z dlouhodobého hlediska, ale testosteron je přirozená látka tělu, takže tělo si s ním skvěle poradí a když to držíme v tom rozmezí, tak tam ty rizika jsou opravdu minimální a rozhodně lepší, než kdyby jsme měli pod normou ten testosteron a plácali se životem a celkově jsou tam potom přidružené nemoci, který k tomu jsou a je to zbytečný, když ta léčba existuje. I když, jak říkám, u nás je to v plenkách, nebo ne v plenkách, ale nechtějí to moc urologové, viděl jsem i testy fakt zoufalí a zoufalí lidi, kterým to nechtěli předepsat za žádnou cenu a přitom byli fakt třeba na úplně dolním konci, pak samozřejmě k tomu patří deprese, nespavost, celková únava, ta kvalita života prostě nízká. Rozejde se s tebou manželka. A to můžu potvrdit všichni blbci, který o tom nic nevěděli a vzali si cyklus a pak vysadili, tak můžu o tom mluvit, protože vlastně oni zažili vlastně tu nízkou hladinu, která přichází, může přijít přirozeně s věkem. Hlavně testosteron začíná klesat po 30, takže to může přijít s věkem. Takže je to dobrý o tom mluvit, to rozhodně, proč ne. Bohužel ty informace jsou většinou v zahraničí, takže musíte umět anglicky. Na druhou stranu to nelze brát úplně přesně tak, jak to Google říká, protože, jak říkám, 99,9% lidí mlží. Proto vždycky říkám, není možný si brát příklad z cyklusu a tak dále. A na druhou stranu ještě je třeba si přiznat, a což je velký bullshit, že spousta kulturistů bývalých nebo současných tvrdí, třeba, že 130 kg svalových hmoty dokážou udržet na 500 mg testosteronu, je to nesmysl. Samozřejmě, že i když se dostanete na to TRT a byli jste obrovský, řeknu třeba, když se budeme bavit třeba o těch celebritách Mr. Olympia, tak ta postava jde rapidně dolů. Je to vidět na Wolfovi. Mm-hmm. Wolfovi věřím, že je na TRT pravý. To je jediný člověk, to je typický úkaz, který bude na čistém TRT, protože na to koukneš a řekneš si, ale jo, on vypadá teď zdravě, vypadá takovou šlachovitost, je vysekaný, furt vypadá, než já nevím, kolik procent populace. Ale prostě cyklus jsou půjčený svaly a jakmile vysadíte a i byť zůstanete na TRT, tak ty svaly půjdou dolů z dlouhodobého hlediska, ne první měsíc. Ale z dlouhodobého hlediska půl roku, rok, dva, tři se dostanete vlastně na svoje, na vlastně svoji přirozenou postavu, kterou byste měli bez toho cyklu. A je to vidět, jak říkám, Dennis Wolf je příklad, ostatní budou na vyšších dávkách, který přestali soutěžit a vypadají furt skvěle, tak samozřejmě pak tomu ještě zneužívají dál další věci, další látky, ale drží rozhodně ale jsou rozhodně v lehkém cyklu, pro ně v lehkém, protože byli zvyklí na několik gramů, ale pro ně v lehkém cyklu, ale rozhodně nejsou na čistém TRT. Oni třeba zmíní, že jsou, já nevím, na TRTčku, ale neřeknou, že tam jsou pak na růstňáku a všem možným vlastně k tomu, co ti taky drží, že jo? Samozřejmě, proto říkám, ale zase třeba růstový hormon patří k anti-agingu v té nízké dávce. Ne v deseti jednotkách, samozřejmě. Taková ta náhradní dávka, co se týče růstového hormonu, třeba řekněme u nás po 40, u mě, tak je jedna jednotka, která jakoby měla držet a všechno si regulujeme podle IGF z krve, kdy to IGF můžeme držet taky zase v horním referenčním rozmezí. To je docela drahý test, jenom tím toho skočím. Je to drahý test. 3000, je to drahý test, co se týče samotného růstového hormonu hladiny, tak je to levný asi kolem 5 kg, ale co se týče IGF, tak je to asi kolem 2000. Takže ten kompletní test, řekněme, že 2,5 do 3 se dostanete, navíc spousta laboratoří ho nedělá. Jo, třeba to posílají někam, nebo tak, nebo musíte fakt vyloženě do nemocnice, aby se udělali. Takže tam se dá taky držet ten vyšší fyziologický rozsah, protože jakmile se dostanete zase na ten rozsah IGF, tak už to nemá s anti-agingem nic společného. Naopak, proto tělo, co se týče anti-agingu, je dobrý mít to IGF jakoby nižší, paradoxně. Ale co se týče samozřejmě té rekonvalescence,
té chuti do života, té regenerace a celkově kůže, nechtů, vlasů a tak dále, tak je dobrý to držet v tom vyšším referenčním rozmezí, jak říkám, jedna, dvě jednotky to. A problém je, že samozřejmě je spousta falsifikátů a je to drahá věc, skladování, takže většinou koupíte brak, který nefunguje a za který dáte Mailand a málo kdy nalezíte relevantní zdroj. Takže tady je na stadě samozřejmě nejlepší lékárna, ale bohužel k tomu se taky dostanete, jsou to regulované léky. Ale takže samozřejmě, pokud máte schůdní, měl jsem i klienty, kteří mají schůdní urology, kteří napsali jak TRT, co se týče testosteronu, tak i léčbu růstovým hormonem. Tak pak samozřejmě je to jiná, ale zase ta sazba, ta marže v našich lékárnách za tyhle léky je fakt obrovská a patříme k jedním nejdražším států s tou cenou, takže je třeba tam počítat za finanční ty. Ale jak si říkal, samozřejmě pak tam jsou spousta věcí. A zase i když jsme u toho růstového hormonu, tak samozřejmě spousta lidí říká růstový hormon, jakoby, že to čajíček, že jako nehrozí rizika. Ale abych zmínil jenom takový ty hlavní dva aspekty zneužívání růstového hormonu, tak je samozřejmě krevní cukr, to znamená cukrovka. Je tam velká pravděpodobnost rezistence na inzulín, takže tam je třeba s tím pracovat. A pak samozřejmě rozhazuje štítnou žlázu, takže zpomaluje de facto štítnou žlázu, takže většinou dlouhodobě kulturisti, kteří jsou třeba na vyšší dávce růstového hormonu, tak musí doplňovat štítnou žlázu, aby ji regulovali, aby ji dostali zase do normy. Takže nic není bez rizika, většinou to minimální riziko je právě jenom v těch zdravotních mezích, v těch referenčních rozsazích a jakmile se dostaneme nad, tak už je třeba všechno hlídat, ale i tak je třeba to všechno hlídat. Prostě nemůžeš být pitomec, který si sám začne něco aplikovat. Buď to musí být pod lékařským dohledem, anebo to něco musíš vědět, když to chceš dělat sám. Ale spousta lidí opravdu dělá vylomeniny, už jsem za ten celý svůj život viděl spoustu úplně negramotných věcí a ty lidi na to doplatili, takže opravdu prostě rozum do hrsti. Já se jenom, jo, kdybyste to chtěli dělat sami, já se jenom bavím o tom, co říkají ostatní a že třeba to brát s rezervou. Ale je fakt, že všichni bývalí kulturisti, nebo ty, pokud si kulturista koukáš na to, tak TRT jednou pro tebe bude aktuální téma rozhodně. Pak si to pustíš. Pak si to pustíš. Mě teď napadla podotázka k tomu, jak jsi říkal třeba k tomu rusťáku a takhle. Tak jak se dá bojovat s tou, aby si neměl jako cukrovku, nebo si nezadělal na cukrovku, když takhle třeba dlouhodobě někdo jede? Pimpán si tam nějakou tuhle stu a najednou se třeba... Tak když jede dlouhodobě, je tam třeba samozřejmě, když jede dlouhodobě růstový hormon, tak oni to kompenzují inzulínem. Zase to už je takový to, jako aby zrazili tu, možnost, tu krev, ten krevní cukr. Ale samozřejmě hodně lidí to i cykluje. Hlavně ten příjem sacharidů a používají různý právě kontroly glukózy, jako je právě berberin, jak se o tom bavili, a metforminy a tak dále, aby právě srazili zase, takže vlastně jako prediabetes léky, dá se říct, druhého stupně, aby strážili a zlepšovali tu citlivost. Ale všechno je to o stravě. Většinou to regulují hlavně stravou, tím příjmem těch sacharidů, jsou tam různý právě minifáze a tak dále, aby to kompenzovali a je to složitý téma. No to mě jenom napadlo, víš? Je to složitý téma, že jakoby... Nevím, co se bere zrovna proti cukrovce. Můžeš to ovlivnit samozřejmě, můžeš to ovlivnit, jak jsem říkal, různýma věcma, ale hlavně je tam kontrola toho krevního cukru a spousta lidí musí vysadit, protože ten krevní cukr je dlouhodobě třeba ranní glukóza vysoko a nic z něho nezbývá, než už to srazit, anebo používají, jak říkám, na srazení ten inzulín, ale ty vlastně zabíjíš clean cleanem, takže nejdříve třeba odhalit tu příčinu a tak dále a ne to maskovat tím íčkem. Takže zase to už je fakt složitý téma, do toho se vůbec nepouštějte vy amatéři, to je naprosto zbytečný, to si zaděláváte ještě na... Hlavně to nedoporučujeme. Nedoporučujeme, takhle, to je, proto se o tom nechci ani moc bavit, protože nějaký pitomec si to veme v potaz a bude třeba manipulovat s těma látkama, takže o tom se opravdu je zbytečný bavit. Tohle byste měli řešit vždycky, pokud jste kulturisti, tak s trenérem, který tomu rozumí a to ještě dobře vybírat.
pokud nejste kulturisti, tak je to pro vás zbytečná irelevantní informace, protože s tímhle nikdy pracovat nebudete, abyste něco kompenzovali něčím, protože za prvý nikdo z vás na to nemá, aby bral tolik jednotek růstových hormonů denně. To je jedna věc. A druhá, pro vás je to naprosto zbytečný, když už, tak jak říkám, v rámci léčby nějaká jedna jednotka, dvě, kde ty rizika tady toho jsou minimální a nehrozí. Je to taky vlastně součást anti-aging protokolu. Mm-hmm. A ještě mě napadá jedna věc. Když nám tady třeba někdo, nějaký ten doktor napíše tu léčbu, TRT, tak jsem třeba viděl, že jim napíšou jednou za 10 dní Sustanon Mix, kde jsou různé estery. A nemyslíš, že tě to třeba toho člověka to rozhází jednou za 10 nebo za 14 dní? Rozhází. Setkal se s tím, nebo viděl jsi? Jako rozhází, je to pravda, protože u nás bohužel v lékárně nemáme větší jiný možnosti, než buď Sustanon nebo Nebido. Sustanon je směs esterů a ta dávka jednou za, dokonce ta doporučená dávka přímo od lékaře je většinou jednou za 3 týdny. No, takže většinou ten náznak od těch klientů je, že první týden OK, protože nastoupíte na ty rychlé estery, ale pak se to zpomalí a klesá a třetí týden jsou úplně na tom zase špatně. Takže samozřejmě, jak říkám, zastaralá léčba oproti zahraničí, nesmyslná léčba, která vám nedá takové ty benefity, které byste potřebovali. Pak druhá věc je, že tady máme Nebido, který se aplikuje třeba z toho důvodu to udělali, že si může aplikovat jenom jednou za 10-12 týdnů, ale zase strašně dlouho trvá, než se ta hladina stabilizuje po tu hladinu, kterou vy potřebujete. A mám i, viděl jsem i testy, které i po dlouhodobě léčby Nebidem nebylo optimální ta hladina. Museli být častější bez tak týdně, chce třeba po 6 týdnech. A i tak ta stálá hladina nebyla dosažena. Prostě vždycky budeš na začátku takhle a ke konci takhle. Což není optimální, ty potřebuješ TRTčko, aby bylo takhle, aby se celou dobu cítil skvěle. A nekolísalo to, protože jakýkoliv výkyv těch hormonů samozřejmě není ideální pro to tělo. To je jedna věc. Ty hormony měly být stabilní a to je účel toho TRTčka. Proto v zahraničí jsou častější injekce, jiný estery, pracuje se s tím úplně jinak, ale bohužel u nás tohleto, v tomto směru jsme 100 let za opicema. Za prvý častější injekce, pro ně je to, že je budeš otravovat, budeš tam chodit do té ordinace na tu injekci, nikdo ti nedá intramuskulární injekci domů, takže ty budeš muset chodit furt a to je obtěžuje, tak je to pro ně, takže pro ně je výhodnější ti píchnout Nebido a čau, ani zneřešit de facto, ani ty doktoři ani nedělají v průběhu času ty krevní testy, aby zjistili, že ta hladina je optimální. Prostě píchnou ti dávku a čau. A myslíš si, že to je optimální. Ale to je právě ono, že ta individualita je to smutný. Že ty vlastně věříš doktorovi, který pro mě je člověk, který mu bych měl věřit, který vlastně by se měl vyznat, je studovaný. A vlastně teď, když to poslouchám, tak ne po každý. Vlastně neházejme všechny do jednoho pytle, ale jak říkám, ale většina z nich je to opravdu, jako nemluvím, nevycucávám si to z prstu, mluvím ze zkušeností klientů, kteří se třeba na mě obrátili, protože ví, že sázené TRT, takže jako z těch zkušenosti, takže ty zkušenosti jsou takové, že opravdu injekce a čau a nikdo už nemonituje, jestli ta hladina je optimální. Říkám, samozřejmě každý jsme, to je zajímavý, že třeba co se týče stravy a všeho tohle, každý řeší, jestli individuální, každý musí něco jiného. Ale tohle ne. Tréninku, ale tady ne, tak to je divný, ne? Když zrovna jde o zásah do těla, ještě k tomu do hormonů, který je zásadní pro kvalitu života a všeho. Takže nikdo se neobírá s tím, jestli ta hladina je optimální a hlavně, jestli je optimální po celou tu dobu mezi těma injekcema, což je důležitý, protože tě je houby k tomu, houby na houby to, že první týden bude ta hladina optimální, když druhý týden nebude. Je potřeba, že by byla optimální pořád. Ale to jsme prostě 100 let za opicema a bohužel málo který urolog nebo endokrinolog nebo androlog prostě tohle to řeší. Takže jak říkám, v zahraničí je úplně někde jinde, závidím jim, de facto tady těm všem lidem, protože tam ta péče o ty lidi a celkově ty anti-aging kliniky tam fungují na principu, máš peníze, OK, všechno ti dáme, zajistíme, budeme tě kontrolovat a tak dále, což je bezva, což je super. Je jasný, že tyhle ty věci u nás právě stojí to peníze, stojí to peníze, OK, ale prostě si jde o tvůj život. Postaráno, přesně tak, o kvalitu života, o tvoje zdraví a o tvoji kvalitu života, to je, nenahradíš penězma. Potom se tady poflakuješ, jak troska do těch k ničemu. Ale tak prostě nemáš nic, nemáš sex, nemáš chuť drive do života, nemáš nic. Takže to samozřejmě je riziko. A u nás je problém ten, že všechno
de facto chce i lidi. Lidi mají problém zaplatit 30 korun doktora nebo 90 prostě, jo. A to na to, aby si platili tyhle léky, takže všechno je přes pojišťovnu, chtějí, aby to proplatila pojišťovna. A samozřejmě ta je proti. No, takže ten doktor, co mu zbývá zase na druhou stranu kolikrát, než ti říct, ale když ta hladina ještě taková jakž takž, tak ti jen tak to taky chce obhájit. To ještě dáš. Nebo sám řekne, protože sám je takový a nehybe se a sám řekne, já taky mám nízkou a se pohodě, to zvěší. Žiju, no, ani nechce už sex třeba. Nechce nic, jo, nechce prostě nepovědět. Tak přestaňte cvičit. Dělejte to jako já, dejte si párek, přestaňte cvičit a buďte sám a partnerka to vydrží. Self-love, mějte se rádi takový, jaký jste a pečte na názory ostatní. Přijmejte energii to, z slunce. To, že umřete za 10 let, to už je všem. Jo, takže tohle je problém samozřejmě, takže najít odborníka, ale jak říkám, proto je všechno, oni jsou úplně někde jinde. A proto i o tom de facto těch informací, které chcete získat o tohle téma, tak je vždycky zahraničí a tak to bude a u nás se těch relevantních informací nedostane. Kdybych to asi ukončil. Jo, určitě. Jako hlavní myšlenka tohle videa byla, že pokud nějaký známý kulturista ohlásí, že na TRTčku vypadá skvěle, má 130 kg svalové hmoty, tak bych se tím asi neřídil. Zamyslel se, jo, OK, asi to TRTčko bude trošku jiný. Ale budiš, jako ono zase, ono je těžký, když jsi pro někoho idolem, víš, a tu špínu, nebo ne špínu, já to nechci nazvat takhle, ale fakt tu pravdu se těžko říká tím lidem, aby prostě byli zklamaný, aby ty lidi ti věří, ty ta fanouškovská základna prostě se tě takhle bude uznávat, ej, on to přiznal, on... Jo, jako nakonec jsme se dostali k té druhé stránce věci, že oni de facto nemůžou říct, jak to je. Jo, když to tak vemeš, protože kdyby to řekli, jak to je, tak mají spoustu sponzorů. Já zase na druhou stranu to chápu, protože, ale hlavně k čemu bude nějakému mladému klukovi 16-letýmu, že ten bere 3 gramy. Když si pak vezme, skopíruje, co to docela, co to ve, ale že Kepler řekl, že je zdravý. Tak problém je, že tě sleduje 10% inteligentních lidí a 90% dementů. To je ten problém. Takže on, když řekne, všichni chtějí vědět pravdu, jo? Jenže on, když řekne pravdu, vole, že bere 5 gramů, tak těch 90% dementů si veme taky těch 5 gramů. Chápeš? A kam to pospěje? Jo, to je prostě, to tak prostě je a nemůžeš tím, ale hlavně potom tam jsou mladiství a tak dále, ten internet je prostě pro všechny odevřený. Bohužel dneska ten je to dostupný, že se to někdo objedná. Ale je to dostupný, lehce, je to lehce dostupný, jo, i když půlka bude falzifikátů, nebo bude tam levnější látky nahradit dražší, možná to ještě horší, ten černý trh. Je to ještě horší ten černý trh, nebo si koupíš něco, co by mělo být jakoby v uvozovkách méně škodlivé, je tam ten největší drasťák, že ty jsou největší, nejlevnější a tak dále. Takže to je ten problém toho černého trhu, to je jedna věc. A druhá věc, oni prostě nemůžou říkat pravdu. Kdyby řekli pravdu, no tak prostě ty lidi to budou dělat taky. A jak říkám, to, že si někdo dá 1+2 dohromady, těch lidí je málo a většina lidí bude kopírovat a dělat přesně to, protože on si řekne, ten je takhle velký, bere přesně to a dělá to, tak já když to budu dělat, tak budu taky takový. Je chytrý. Já mu věřím. Věřím, budu dělat přesně taky to. Jo, a to je ten problém toho internetu, takže na jednu stranu, OK, bavme se o těch problémech zdravotních, aby právě jsme upozornili na to, že to není protein a že to není prdel a tak dále, ale zveřejňovat přesně, co beru, anebo přiznávat přesně, co beru a říkat, co beru, tak je prostě bullshit, protože vole, si z toho veme příklad spousta lidí, kteří tomu nerozumí a sleduje tě fakt nějaká základna. No, takže je jasný, každý ví, že ten doping v tom sportu je, to víme, to si myslím, že je hlavní a jaký to nese rizika. Ale přesně, je ti to za prvý ta informace irrelevantní, kdo co bere přesně, protože ty nikdy nebudeš vypadat stejně jako on, když budeš brát a dělat to, co on. A za druhý, takže pro ně je to zbytečný a hlavně přesně je prostě, mají sponzory a tak dále a spoustu věcí a nemůžou to prostě přiznat a mluvit o tom, je to prostě součást. A hlavně je to jejich věc na druhou stranu, proč by to jako měli říkat, jako proto zadarmo. Jako. Proč by to měl říkat, jako jen tak to vytroubí do světa, třeba já nevím, i kdyby to fungovalo nakrásně tak, že ten cyklus bude dokonalý, bude mít tam mít zázračný lék, jak si každý myslí, že v tom je nějaký zázrak, že tam někdo má něco zázračného, co nikdo neví. To ještě neprozradil nikomu, nikomu to neprozradil a proto je tak velký, tak když si to bude myslet, a i kdyby tak krásně to tak bylo, tak proč by to měl říkat? To je pravda. Tečka. Takhle bych to ukončil. Ještě dám slovo tobě. Ke konci teda ty jsi měl víc procent slova, ale povídej. Ještě se můžeš vlastně, ještě můžeš lidi, že můžou jídelníček. Co to vždycky říkáš? Spolupráce. Já to vezmu za tebe. Jídelníček, spolupráce. A nějaký ty na WhatsAppu komunikuješ s lidma, je tam ano, 24 hodin. 24 hodin. Kdybyste potřebovali. Když nespím a nemám sex. Když nemůžete usnout, pište Robertovi. Tak, přesně tak.
Ale samozřejmě supertrenér.cz, můžete objednávat jídlo a vždycky ještě bych chtěl jednu věc, že to je vždycky o jídle, o tréninku, jinak by ty lidi nebyli tak velký. Samozřejmě to všechno pak podpoří ten výsledek ve finále, ale ten základ tam vždycky bude pro všechny stejný a to je tvrdá dřina a strava. Takže kdybyste chtěli poradit, jak správně se stravovat, sestavit nějaký smysluplný trénink, tak samozřejmě supertrenér.cz, buď přímo na stránkách, nebo spousta lidí chce nejdřív něco probrat a tak dále, tak napište na WhatsApp, mailujte a vždycky tu spolupráci nějakým způsobem domluvíme. Tak jo, sledujte e-shop a magazín kulturistika.com, dejte odběr, jak jsem říkal, like, komentář, budeme rádi za každou zpětnou vazbu a mějte se v příštím díle. Ahoj. Ahoj.